To máš hičku, jo? Ne, mám tam pádlo. Nezdí, vole, nebo. Veslo. Tam je něco na dně. No, to by tam byl ogros. Ty máš nepřekapávání kafe? Ano. To je pepějnu. No, víš to, ale jak to pije. To je sladký! To jsi se neptal. Pojď, Romane. Ne. Halou. Dělej, máš rýmu. Šup. Ale. Dělej. Přišla po guláši až. No, ty ještě neměl, ne? Ne. To tak. Upozorňuji do kamery, že už je to čtvrtý. Ne. Za posledních 10 minut. 2, 4. Ty to lej za ucho, vole. Teď jsme tě přistihli. Musím? Nemusíš. Jestli chceš být zdravý člověk. Musíš. Tak to druhý. Ne. Padem. Maximálně rychlostí, já mám tady guláš. Tak já ti nalevu a dáme se ho potom. Aby jsme se pak nezdržovali. To tady nebudu, vole, toho, ne? Tak klid tady to. Uděláme to. Dáš mi žící guláše? Dám ti 2. Když se najíme guláše, tak pojďme na dolu. Ty mají guláši, člověče. Daj mi 2. Donesu říci a přisedni si. Bystré oko, čistý zrak. Takhle z orlíku leze rak. Vylez kolikrát letos. Ty krávo, ty tam mají masa, já jsem měl gulášovou polívku ráno. Ty Romane. vole, jdu si pro žíci, vole, takovýhle guláš. Romane, nech si chutnat.